Ale fakt, ty vole. Fakt nejde, jo. Pozor, fakt nejde, jo. Máme jsme nejde mu. Jak to? Ne, to mě ukází do úzka, ne? To víš, že jo, asi píšu, ale. Pojď sem. Jak to? No, nohy je nebolej. Děláš jako? Točím. Já čekám, kdy narazíš do toho stromu. No. Točím. Já bych chtěla taky. Tvořit si taky cel. Tak pojď. Stačilo. To je ten musí. Co? S tím je to. S strašně vysoká. Aha. Víš, takhle ještě budu. Jsem ráda, že jsem vysoká a nejsem velká. To jsi čabá, Moniko. Ty vole. Ty vole, jsi čabá. A co toč? Točím. Toč a jdi. Čím. Není první. Aha, to se dalo čekat. Udák. To nevedně. On bude. A co to děláš? Je čtvrtej. Dobrý. Jako blbý Honzo. Dobrý tvoje, drží se. On ale přestává šlapat. Ne. Nebo nepravý chce, ne? On si nechává rozrážet vzduch, rozumíš? Jo, ale přestával šlapat, nešlapal. To asi, když no, protože, a to se nemá. Protože to jede samo, když jede je schovaný. No a co? Nemá nešlapat. Čekáme na to, budíku až zazní rámy, nestartují do býváku. Teplo připravený šuplík s nahrávkama, protože závod o to, kdo si první pustí, co chce, začne za malou chvíli, za vteřinu. Hej, já nebo ty, kdo dřív, běžíme na ty, hej, já nebo ty, v cíli tě obejmu jasně, je to sprint a boj a žádnej maraton. Poslední skok přes rotodendron. Čekali na to, až ten výstřel zahřmí a oni vystartují do býváku, kde byly dřevěný bedny plný velký vášně. Hardcore a love song cenili zuby perfektně vyčištění. Kdo si to pustí na cívkáči, písničku jedinou. Já nebo ty, kdo dřív, běžíme na hladí, hej, já nebo ty, v cíli tě obejmu jasně, hej, já nebo ty, kdo dřív, běžíme na hladí, hej, já nebo ty, budeme tančit krásně, je to spin, tam poje žád. Je to sprint, tam půjde.
Honza Tománek, Václav Antal. Co ty vole? Prvná prda. Přímě jsem jim to tam chtěl dát, ale jsem celý závod si jenom vozil. Aha. Tak jsem jim tam chtěl dělat problémy. A se obrovský křeče a to vedro mě prostě ničí. Šílený. Ale jako nebejt, nebejt trošku víc v pohodě, tak abych to dal s těma dvouma prvníma. Jsem si normálně se s nima dá jet. S tohle s tou skupinku tam s tou pání prostě to bylo pomalý. Já jsem dneska teda bych to nedal, protože to křeče. Už se odrovnal, že? Ale já jsem to prostě úplně v klidu na tom, jakým jsem stavu. Já to mám, jak mi tady hodil Mišku před cílem, jsem mám cílem, vole, ještě. Já jsem pak si říkám, ty vole, fakt nějak si. Říkám, ta časovka, ten čas musí být divný. To je ten čas, ale když jsem poradat, ale my se nemáme rádi, nevím proč, ale to přijde celý nějaký divný. Co loni fakt jsem byl v katastrofálním stavu. A já jsem dneska jsem měl celá hranu. Podle tepu jsem měl prostě to maximum a to ještě pomalej. Prostě z mojej měřů. Nějaký žmečko na mě. Jako nechytnout ty křeče, bych jim tak přikla přes jen nastoupil a úplně. Já bych to vzal s těma dvouma. Je to ten první, ten vlastně on se v druhý zatáčce vysekal, ten na Blinkera. Pak nás sjel. Předjel nás, a za ním se vydal ten Belgičan. Tyhle, to je fakt úplně ta výkonnost. Tak on se vyseká. Dojede tě, předjede tě, vole, ještě ti dá kolo.